prostě to jsou ty čuráci, no. Vymrdaný kreteni, který prostě to musí zakempit čuráci. Ne, kámo, tady to mě nebaví, vole, fakt. Prostě když, vole, to jsou taky skurvení děti, vole. Teď to prostě nehrajou ani strategicky, vole. Nestřelí někdo po nás? Mám ho, kurva, odkaď, pomož mi. Z toho kopce. Z toho hangáru, zvedni mě. Zvedni mě. Jo, už tě zvedám, já ho vidím, je tam na kopci. Dva tam jsou, na kopci u stromu, jo? Já jsem se úplně nejvíc sadbu. Teďka se tohle, přesouvaj. On dává jenom podpornou palbu. Ty pičo, ty jsi kreten! Je koklej, a ten jeden je tady blízko u nás, on se bude muset vrátit k němu, jo? Kámo, tak počkej, já si musím dát mediky teď. Dáme si mediky, 4 sekundy, jo? On taky běží. Jakože, kam? Počkej, kde? Tam, na tom kopci, co, on je tady u těch baráků, nezabije ho, na tom kopci, ne. On musí k tomu teammate, ne, on, ten jeho teammate, to je bejta úplná, chápeš to? Ale on se plazí pryč za kopec. Máme oba. Ty jsi... Ale chápeš, ten jeho teammate... Stronku, počkej, já potřebuji zbraň, vole. Ty pičo, ej kámo, střelby? Střelby, cesty. Jakože já jsem tady kámo, u tebe. Kámo, počkej ticho. Hej, u toho baráku jsou, myslím. Jo, já vidím. Jeden dole, na zemi. A jeden u stěny. Počkej. Běží k tobě. Dobrý, já vím, já tady mám okýnko. Já ho zabiju. Hanzele? Zales. Jo, dobrý, jsem zalezený. Zales, já ho tady mám. Hážu flash? To je na hovno. Je tady za tím, vole. Já vím, ty kriple debilní. Ty vole, nejsem kriple a nejsem debilní. Další flash. Duch. Kámo, oni přidali úplně libovou máme, věc. Máme. Stronku. Nice. Cože? Stronku, tak to je úžasný. Ty jsi mrd. Počkej, tady budou lidi. Jak to víš? Protože je tady jo, tady. Jo, vidím. Má hit. Je střílel po někam. Někdo tady z kopce. Jo, z vrchu. Ne. Jo, tady... aha, tamhle. Má hit. Nevím kde. A ten už ten je na zemi? Ne, kámo, někdo za nama. Někdo u mě. Já nevím, s kama. Jo, tam je. Už ho vidím. U stromu. Běží do safe zóny. Je kroklej. Mám ho. Počkej, já vím, kde je druhej. Kamo, strom přímo přede mnou. Má mrtvej. Nice. Mrtvej, ale... Ty vole, on tam ležel, ta svině. Dostal jsem dostal. Hej, Strongu, nemáš nějaký mediky, ty? Počkej. Dělej. No, vidíš, že to je pro počítání. A šaf to, prostě šaf to do toho kopce, jo? No, to šavím, vole, furt. Brány Rally Dakar kokot. Ty pičo, no, tak to je paráda. To je paráda, no. Běž, dělej. Okay, je to u nás přímo. Týpek. Teď se plazí týpek. No teď toho za toho, o tom jsem mluvil, vole. Jo? Jsou tam dva? Hej, já kroknu ten do toho. Počkej. Jeden kokle je? Já si musím dát tu. Jeden, jsou mrtví, oba dva. No vidíš. Počkej. Jo, ty vole. Co jsi viděl, dobře, sorry. Je. Oh. Kámo, jo, v lesíku před náma. Pušuje nás nahoru, myslím. Jo? Jo, v křoví teď. Má hit. A to, Hanzel. Ty jsi, ty Mahit. Vole. Strongu, a tam toho jsem nahitoval jak píče, asi 3 hity dostal. Jo, Strongu, dobře, ale... já už jdu. Musíš. On má taky hit. Ale musíš, kámo, to už je strašně moc. A za chvíli bude gaz. Okej, Hanzo, hážu gaz. Počkej, kámo. Myslíš smoke, jo? No, smoke, no. Tak kudy běžíme? Někam do sejzany, počkej ještě. Oni jsou tam u toho stromu, vidíš ho? Kámo, co to je? On dostal úplně nejvíc. Kam to je píčovina tady ta hra. Tohle už bude hodně bolet. Já jsem mu dal tak 8 hitů, vole. Ty hnedka běž do save zony. Já umřu Strongu, ale.
Jde z kopce, za náma bě. OK, o to se postarám já. Jasně no, prostě to jsou ty čuráci no. Vymrdaný kreteni, který prostě to musí zakempit čuráci. Ne, kámo, tady to mě nebaví, vole, fakt. Prostě ty žule, to jsou taky skurvení děti, vole. Teď to prostě nehrajou ani strategicky, vole. Chudák neví s kama. Jeho teammate ho bude chtít zvednout, proto ho nechám blídovat. Tam je, on je za stromem. Dobrý. Už ho zabiju. OK, energeťák a běžím. To nemá cenu se plazit. Běžím do safe zóny. I když je někdo v těch parácích třeba. Tam je, vole. Já ho nevidím moc dobře. Na tom křáku. Musím to stihnout. Kurva, jsem v piči, Hanzele. More. On je tam v tom křoví, někde, já ho nevidím přímo dobře. Tady. Trochu jo, před tebou. Opatrný. Bude schovaný možná těch baračkách. Jo, já vím, kde tam, no. Za tím plotem asi, hej. Trošku se posun. Ty jsi v moje oči. Moje oči, já jsem se vzal. Tak s tebou tak neškubej. Já jsem ti říkal, co posun. Jo, dobrý, jsem tady. Pozor, zprava. Jo, dobrý, už vím. Bam, 13 kilů, kávo. Oh. Já mám dva. Ale dobré. No, kámo, ty ale koksa.